Krajským korpusem jsme byli přivoláni k pomoci při vytažení divokého kance z vody. Proto jsme přijeli na místo a divoké prase, které plavalo v bazénu, se samo nebylo schopno vyprostit a vyskočit z bazénu. Uvažování, jak by bylo možno se k tomuto divočákovi, který byl krajně nervózní a podrážděný, dostat, tak jsme zvolili postup, že dáme do bazénu dva žebříky, s tím pomocí jeho se dostane ven z bazénu sám. Jakožto velitel zásahu jsem si žádal podporu popis o zaslání na místo veterinární služby s uspávací injekcí. Všem informace z popisu byla taková, že veterinární službu nemůžu sehnat, tak jsem žádal o pomoc zaslání na místo myslivce, a to buď v pomoci při odstřelu této zvěře a v případě rady. No, po několikaterém navedení divočáka a lákání na žebřík se toto divoké prase samo dostalo ven. No a pak už byla situace, kdy kanec, až jsme měli po poradě s myslivci, že prase, když je nervózní, uteče, tak se to nestalo a to začalo napadat velitele zásahu. Bylo myslivcem sděleno, že toto zvíře, když bude, že nebude agresivní a že uteče, protože má strach. To jsem pochopil, že se situace změnila a při jeho útoku jsem si řekl, že jak je člověk malej. Mojich 110 kg proti 200 kg bylo opravdu znát. Asi bych volil stejný postup, jako jsem zvolil včera, ovšem s daleko větší vzdáleností.